V tomto videu bych vám rád krátce představil spastické jevy, které si následně můžete prohlédnout pod jednotlivými videi. Spastické jevy bývají přítomny při poškození centrálního motoneuronu, nejenom při poškození pyramidové dráhy, proto je nepřesné je označovat jako pyramidové jevy. Můžeme je vybavit jak na horních, tak na dolních končetinách, přičemž ty na dolních končetinách považujeme za více důležité. Jelikož ty na horních končetinách bývají některými autory označovány pouze jako projev zvýšené hyperreflexie. Zajímavostí je, že u některých pacientů ale můžeme vybavit spastické vy na horních končetinách i bez přítomnosti hyperreflexie. Bývá tomu tak u některých pacientů s amyotrofickou laterální sklerózou.